2, 1. Výstřelem to začalo a stejně tak to i končí. Ondřej Bárta na stanovišti číslo 12 ukončil letošní ročník Winter Cupu. Tak je proslovy. Jo. Zanedlouho se pak účastníci začali shromažďovat před krásně vyzdobeným pódiem k vyhlášení výsledků a předání nádherných cen. Vyhlášena byla speciální cena pořadatelů nejhezčí ryba závodu, kterou získal tým Garant Bikes. A speciální cena Jumpa Warriors pro kart tým Inferno. Kterým se podařilo ve dvou ročnících vyslosovat 4 nejhorší místa. A ještě další divrýbu. No pojďte, kluci. Pak následovaly již standardní ocenění. První bodovaná ryba závodu, kart tým MIGBITES, 2 hodiny 47 minut od startu. Nejtěžší ryba závodu, kart tým Libuň a jejich lisec o hmotnosti 25,35 kg. Vítěz prvního kola závodu, Big Carp Bites 1. Vítěz druhého kola závodu, Carp Team Krmiva Kratonohy. Po vyhlášení celkového pořadí si pro ceny došly 3 nejlepší týmy letošního ročníku. A na třetím místě se umístil s průměrnou váhou 15,3 kg a součtem 4 hryb 45,40 kg kart tým Sportcar. Tak. Na druhém místě s průměrnou váhou 17,1 kg a součtem na 3 ryby 51,3 se umístil kart tým LK Bites. A pojďme k vítězí, který zbytek rybníku včera odsoudil do role statistu, který dosáhl průměrné váhy 3 ryb 19,98 kg a s celkovým součtem 59,95 zvítězil kart tým Libuň. No a teď nakonec, jak na začátku jsem říkal pořadatele, tak bych chtěl poděkovat
všem závodníkům, jak to proběhlo v klidu a v pohodě. Doufám, že si to všichni užili a já doufám, že příští rok se s většinou tady zase potkáme a vydrží to a zase překonáme další rekord. Protože 59,95 v prosinci už je, myslím, i na světový rekord na tři lidi. Vítězové pak přijímali gratulace od kolegů a na závěr nám ještě do kamery řekli pár slov. Super, jsem spokojený. První kolo se nám vydařilo, druhý už úplně ne, ale je tam plecháče doma. Určitě no. Nelusneme chatku číslo 3. No a Kubovi před losováním budu pokcovat ruce, takže to dopadne dobře. Ahoj. Je to krásný, ale druhý místo je moc hezký. To je to kruček pod tím prvním místem, no. Akorát tím, co vyhrál, byl prostě lepší a my zapracujeme a příští rok se ho vrátíme a vyhrajeme my, no. No, chyběla nám jedna větší ryba, aby jsme byli první, ale co se dá dělat, no. Jak říkal bratr, za rok jim to snad vrátíme. Samozřejmě zubí, že jo, to chce každý vyhrát a vidí se nám to, no, vyhrává. Rádi vyhráváme. No, jestli budeme moc, tak určitě. Určitě. Jestli dostaneme pozvánku. Děkám všem, co nám fandili. A věnovala takovou to novinku na trhu. Za rok to budeme snažit udělat podobný výsledek. No, já děkuju tady organizátorům, jak se o nás starali a opravdu to bylo super. Nebyl jsem na závodech, kde by se opravdu takto bylo postaráno. To je na super. Každý dává poháry takový ty plechový, tohle je zase trošku něco jiného. Našťastnou cestu je. Pěkná práce. Druhý ročník Winter Cupu máme zdárně za sebou. Ještě jednou bych zde chtěl poděkovat všem účastníkům, zejména závodníkům a celému realizačnímu týmu. Děkujeme také našim divákům za vysokou sledovanost a kladné komentáře k celé akci. Winter Cup 2017 na pískovně v Roudnici u Hradce Králové je definitivně minulostí.